Ahoj, já vás zdravím, dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa ze hry Monster Energy Supercross 4. Začínáme teďka hnedka takhle pádem. No, my se na tom díle podíváme na vlastně compound, který je součástí Supercrossu 4, tak jako tomu bylo vlastně Supercrossu 3, jak je tomu třeba v MXGP, tak je tomu stejně i tady. Tady je taky compound, takový to místo, kde si můžete volně jezdit, kde máte tratě, kde můžete trénovat a tak dále. No a pojďme ho porovnat třeba s tím Supercrossem 3, kde teda ten compound byl hodně podařený. Já jsem ten compound, který je tady právě součástí, tak už jsem ukázal na streamu, ale vím dost dobře, že spoustu z vás nekouká na streamy, takže si dovolím ještě jednou to zopakovat a natočit z toho compoundu video, jak to tady vypadá. Dámy a pánové, pojďme se podívat na mapu. Tady je mapa toho celého compoundu. Skládá se to ze 4 tratí. Konec konců máme tady 3 supercrossové tratě. Vidíte, jsou trošku takového menšího charakteru, než jsme třeba, jak říkám, byli zvyklí ze Supercrossu 3. No a je tady pak jedna MX trať, což je motocross, takže trošku takový překvapení, a ta je konec konců paradoxně největší ze všech. No a potom tady máme takový ještě ovál, který já jsem na streamu teda nepřišel, na co teda úplně je, takže možná někdo z vás mi tady do komentářů dolů pod video odpoví na to. To si taky konec konců ukážeme. My se teďka tady nacházíme tady na trati číslo 1 a vidíte, že samozřejmě jsou tady k dispozici takový ty cestičky, kde můžete taky jako jezdit různě, takový to jako enduro by se dalo říct, ale ne úplně tak, a můžete tam projíždět a různě tam si taky můžete zkoušet nějakou jízdu v lese. Tohle to je trati číslo 1. Pojďme se konec konců na ní podívat. Já teda musím sám sebe říct, co jsem tak jako už měl možnost jezdit. Konec konců máme tady jezdce Tylera Bowerse, abyste jenom tak jako věděli. Tak já musím teda říct, že já jsem takhle na začátek z toho compoundu trošku zklamaný, protože jak jsem říkal už na streamu, tak to zopakuju ještě jednou tady, tak ty tratě nejsou úplně tak dlouhý, jako tomu bylo v Supercrossu 3, tam ten compound byl hodně podařený. Tady je to trošku, mi přijde, odbitý, protože ty tratě jsou tady hodně takový ouský, krátký, nedá se tady moc jako nic moc naskoušet, abych řekl pravdu, a jsem, jak říkám, jsem z toho hodně zklamaný. A konec konců jsem to chtěl ukázat i vám, kteří třeba nemáte možnost tady tu hru jezdit, tak co na to říkáte, až tady to video potom zkouknete, vlastně podíváme se na všechny 4 tratě, tak potom mi můžete právě říct dolů do komentářů, nebo dát vědět dolů do komentářů, co si o tom myslíte. Za mě teda, i když tady ta hra zaznamenala spoustu jako vylepšení, já jsem z té hry nadšený jako v celku, jako co se týče kompletu, tak jsem z té hry hodně nadšený, tak samozřejmě v některých faktorech mě zklamala, a jeden ten faktor je samozřejmě compound, který toho, jak říkám, moc nabízí takový ne moc zábavný, zážitný trati. Konec konců to můžete teďka na té trati číslo 1 vidět, že není to úplně nic moc, a jak říkám, tak je to spíš takový doplněk. Je teda pravdou, že ten compound je to něco navíc, samozřejmě není to úplně ten hlavní obsah. Hlavní obsah je kariéra, která je úplně fantastická, která je úplně super a kterou já si nemůžu vynachválit, ale druhou věcí jsou takový ty bonusy, což asi ten compound bude. To bude něco navíc a samozřejmě nemůžeme o to očekávat nic jako extra, ale já to porovnávám hodně, od Supercrossu 3, kde ty compoundy, nebo kde ten compound byl teda jako podařilej, a kde ty tratě byly teda hodně dobrý. Pojďme se podívat na ten oval, tohle to byla teda trať číslo 1, vidíte, je to hodně krátký, jako nevím úplně, co bych vám na tom jako dál ukázal, je to prostě taková malá krátká trať, která nenabízí, jak říkám, nic moc zvláštního, nic moc extra, a tohle je ten oval, jako který já moc nevím, k čemu úplně tak slouží, možná někdo z vás mi dá vědět, možná někdo z vás to ví, pojďme se ho projet, jsou tady takovýhle skoky, takovýhle rampy, a pak takovýhle ty modré značky tam jsou. A možná na zkouší nějakých skoků je to možný. Jak říkám, je to takový oval, který nabízí docela dost dlouhý skoky, který se jako nedají úplně moc skočit, pokud to neskočíte úplně přesně. Jak říkám, moc jako nechápu, k čemu to slouží, možná je to nějaký challenge, možná taky ne. Takže takhle to tady vypadá ten oval, který jako mi tady moc, jak říkám, nic moc neříká. Nedaří se mi tady to nějak ani jako skákat moc, takže říkám, úplně jako nevím, využití tady toho. Takový, jak říkám, je to nemastný, neslaný prostě tohleto. Nevím úplně, k čemu bych to přirovnal. Prostě takový oval, máte tady 3 skoky, který můžete si jako zkoušet, skákat. Zase říkám, na naučení nějakého, možná nějakých skoků. Je to asi dobrý. Já za sebe tvrdím, že já moc jako využití tady toho nevidím. Možná, jak tvrdím já zase na druhou stranu, tak možná někdo z vás mi dá vědět, k čemu to úplně tak jako slouží. Takže pod sebou máme teda Supercross 1 a trať číslo 1, tady to je ten oval, který teďka já tady snad už projedu dobře, tady to nechci úplně tak teďka skočit, teď to tady zkusím skočit.
Nedaří se mi to úplně skočit takhle, jak bych chtěl. No, takže to je ten oval, to je oval, takže abychom si to shrnuli. Tohle to byla trať číslo 1. Teď se nacházíme tady. No a pojďme se podívat na tu malinkou trať, která je tady označena jako trať číslo 2, Supercross číslo 2. No a potom bychom se přesunuli na ten motocross a takhle po té trojce a čtyřce dál. To jsou plány. A teďka tady objedu ještě, abychom se dostal trošku blíž k té dvojce, která je teďka, pokud odhadu dobře, nahoru doprava. Podíváme se, je to tak. Teďka si dáme tady tím směrem. A takhle krásně nahoru, možná to budeme muset obět. Já si spíš myslím, že jo. Ne, teďka se musím vydat tady doleva, takže to budu muset obět. Tak, menší střih, vy už před sebou vidíte právě Supercross číslo 2. Já jsem tady malinko jako bloudil, proto jsem se to nakonec rozhodl střihnout. Takže teďka se nacházíme, abyste měli představu právě tady. To je Supercross označené číslo 2. Byli jsme pro vaši orientaci tady a tady na tomhletom ovále, který, jak jsem říkal, tak ten není jako vůbec pro mě využitelný moc teda. A abych to úplně neháněl, ten kompot, aby to zase nebyl úplně takový negativní video, tak samozřejmě jako na druhou stranu jsou tady 4 trati, i přesto, že jsou malý, tak jsou tady 4 zase na druhou stranu, takže to trošku kompenzuje to moje zklamání z toho, že ty trati nejsou moc jako podařený, ale jak říkám, jsou tady zase 4, takže těch možností a toho prostoru zase tady na druhou stranu máte jako dost, i když jak říkám, tak ty trati nejsou moc technický, tak asi to spíš slouží nějakým těm tréninkovým účelům, to bych asi viděl to největší využití pro ty z vás, kteří třeba nemáte úplně tady tu hru tak v ruce, tak pod palcem, tak ten compound si myslím, že by mohl posloužit k právě nějakému tomu trénování, to si myslím, že asi má nějaký asi na druhou stranu takovýhle využití, ale zase, že bych tady si jako dával závody, to si myslím, že asi úplně ne. Takže tady vlastně máme takovou skálu tady pod náma, to je asi jedno z těch nejzajímavějších míst, že tady ta trať vlastně je taková utopená mezi takovým úžlabí těch skal. Tam jsme přeci jenom u toho Supercrossu číslena jezdili u vody, jezdili tam spíš na takovým otevřeným terénu, tak tady to máme takový hodně uzavřený, je to taky trošku útulnější, jezdí se mi tady líp a i ta trať teda je pro mě zábavnější. Já vám potom ke konci tohoto videa řeknu, která trať mě baví nejvíc, která se mi líbí nejvíc a můžeme si dát pak takový shrnutí toho, jak já to celý vidím. I konec konců jsem to malinko teďka už nastínil, co já si o tom myslím. Tak říkám, aby to nebylo úplně tak negativní, tak si myslím, že zase jsou tady 4 tratě, jsou krátký, ale jak říkám, asi se tady nějak jako vyblbnout dá. Že tady to je Supercross 2. Za mě teda lepší trať než ta jednička, to rozhodně jo. No a už nám tady malinko se smráká, nebo sluníčko už nám jde trošku níž, jak můžete vidět, takže nějaký denní počasí tady je taky na místě, takže to taky bych ocenil. Tady teďka hodně velký stín, nejde tady jako moc toho vidět, takže taky jako dobrý, vidíte, už nám tady padlo i stín i sem. Nejde tady toho moc vidět, malinko se nám tady už stmívá, takže to je super zase, to je zase super, že to počasí a celkově to podnebí je proměnlivý, to bych zase taky jako řekl, že je to dobrá věc, je to takový detail, ale já ho uvítám, hodně jsem ho uvítal, i vlastně to počasí, který tady je v Supercrossu 4, je taky hodně dobře zpracovaný a i ty terény jsou dobrý, jak bláto, tak písek, taky sucho, je teda hodně rozdílný a ten rozdíl jde teda poznat. Takže to byl Supercross 2, pojďte se podívat na ten MX, na tu MX trať, která je asi tady, já se tam asi nějak jako dopravím zase a určitě to zase střihnu, aby mě to nějak jako nezdržovalo a nezdržovalo to ani vás. Pojďme teda se podívat tu motocrossovou trať, která je asi pro tenhleto Supercross velkým, hodně velkým bonusem. No a jsme dámy a pánové tady na motocrossové trati, která, jak říkám, je asi hodně velkým bonusem pro tuhletu hru. Nevím, proč jsem dali motocross, zase na druhou stranu, zase bych to jako neviděl nějaký jako velký problém, ale úplně jako nevidím důvod, proč by měl být v supercrossové hře motocrossová trať, ale dobře, dejme tomu, zase na druhou stranu, jak říkám, compound je něco navíc, takže pojďme si projet tu motocrossovou trať, která je hodně roztahaná, je teda hodně rychlá, jedeme tady takhle mezi takovýma ruinama nějakého možná kostela, nějaký vesnice, že to je prostředí právě pro tuhletu motocrossovou trať, jsou tady, jak říkám, nějaký ruiny, kostelíčky, možná nějaký tady zdi, takže zase odlišný prostředí oproti tý Supercross 2, oproti tady tomu motocrossu, jak můžete vidět, že takovýhle tady nějaká věž tamhle naproti, takže je to taky docela zajímavý, musím říct na druhou stranu, tam přece uvidíme zase pro změnu moderní technologii, co se týče větrných elektráren, takže se nám tady prolínají a tady máme možná i nějaký ten kostel, nebo nějaký možná i chrám, nebo něco takového, takže se nám tady prolíná vlastně moderní a minulá doba, takže taky docela jako zajímavost taková.
musím říct, že takový to prostředí tady je trošku, je to trošku takový zvláštní, jak říkám, nemůžu si prostě pomoct. A v Supercrossu 3 se mi ten cowpot líbil asi 100% víc než právě tady. Takže tady ta trať, zase charakteristika tady ty trati, jak můžete vidět, tak je to hodně motocrossová trať dorychla, nejsou tady nějaký moc velký skoky, když jeden tam je vlastně, jeden velký skok tam je, to jsou to spíš takový dvojáčky od polováky do dálky, teď jsem tady konec konců i projel úplně mimo. Tobogány, hodně tobogánů tady je, no a tady zase tady ta sekce právě tady těch ruin, které tady jsou. To je možná ta sekce s těma největšíma skokama, konec konců potom tam máme vlastně ten skok, co skáčeme přes ten kostel nebo přes ten klášter, který tam je. Ty největší ruiny, které tam jsou, do kterých za chvíličku právě vjedeme. Tak tam je asi ten největší skok, bych řekl, to je asi ten největší skok, kde se plný plyn na Bowersovo Kawasaki. Co kolem 100 km za hodinu, to je právě ten asi největší skok tady na trati, si to ofnu říct, je to tak, hodně do dálky, do dlouhýho dopadu mezi tady ty skály, které tady jsou. A tady do tvrdých brzd docela, musím říct, tady docela do tvrdých brzd. No a už jsme zase zpátky, kde jsme najížděli na tu je tu trať, takže tohle je ta MX trať, která tady je asi hodně velkým bonusem, na mu se teda hodně setnilo, jak můžete vidět. No a pojďme se podívat na ten Supercross číslo 3, které je tady. Byli jsme tady, tady, tady a tady pro vaši orientaci, abyste se tak trošku v tom orientovali, já doufám, že se tom orientujete. No a tady, když hnedka takhle sjedeme dolů, tak projedeme právě na ten Supercross 3, který je asi přibližně, jo, tady před náma. Tady před náma. Tady už ho vidíme, tady už je před náma, tady, že odbočíme tady doleva, tak si dostaneme na start Supercrossu, který nese číslo 3. Tady je startovací rovinka. A my si tady teďka vydáme, teďka tady malinko bloudím, zkusím to tudy mát, teď jsem tady úplně nevěděl, kolik mám najet, tady jsou takovýhle rolety, skoky, nevím, jestli to jedu správně, mám pocit, že ne, takže to zkusím otočit. Tady je start, takže po startu se vydáme tady, jedu správně? Já už to nepamatuju moc od toho streamu, abych se tady přiznal, teďka si myslím, že už jedu správně, teď už jedu asi správně. Myslím si, že už jo. Je takový hodně, jako tady mám problém se jako v tom vyznat trošku, abych se přiznal. Nejedu furt stejně, tak já to zkusím otočit. jedu teďka, teď jsem jel stejně, tady zkusím otočit. Kdybych tady neměl tu minimapu, která je dole vlevo, jak můžete vidět, tak bych se tady asi ztratil. Teďka asi už jedu správně, takže jsem to jel opačně. Takže teď už jedu správně, si trofnu říct. Je to tak, teď jedu dobře. Takže, kdybych tam neměl tu minimapu, ještě jednou říkám, tak bych to asi netrefil, jak bych měl správně jet. Tady to je asi ta nejpomalejší trať, si to ofnu říct. Co jsem měl tady jako, já jsem samozřejmě tady objel všechno, jak jsem říkal, já jsem to na streamu, takže podle toho já hodnotím. Tohle to je asi ta nejpomalejší trať, kde se teda hodně brzdí, nevyvíjí se taková rychlost. Aspoň takhle to na mě působí, musím se na sebe říct, zase na druhou stranu, takže takhle to aspoň na mě působí. Tady ta trať je asi tou nejpomalejší tratí, ještě dáme teda jedno kolo. Jak říkám, není tady úplně jako co moc zase ukazovat, prostě malá úzká supercrossová dráha. Nevím, jestli mi na to už nezbyl čas, jak říkám, kariéra je super, šampionát je super, ale tratě jsou super. A ten compound je trošku menší zápor, jak říkám, nemůže být úplně všechno ideální, nemůže být všechno úplně tak perfektní, takže asi Milestonu nezbyl úplně tak moc čas na ten compound, jak říkám, je to doplněk, je to prostě doplněk, nemůžeme to brát jako hlavní obsah, přece jenom hlavní obsah je kariéra, šampionáty, takže zase abych to jako, nechci, aby to znělo úplně tak negativně, jo, na druhou stranu, ale chtěl jsem jako říct můj názor na to, tak vám ho říkám, že jsem z toho trošku zklamaný, i když přece jenom compound není úplně tím hlavním obsahem, takže tohle to bylo Supercross číslo 3, pojďme se přesunout na poslední trať, která je trošku tady dál, takže já to asi zase přestřihnu, než tam zase dojedu, jak mu to malinko potrvá, nebo asi jo, dáme střih a podíváme se rovnou střihem na poslední trať, která tady je, a to supercrossová trať pod číslem 4. No a jsme tady, vítejte na Supercrossu 4, je tady teda hodně velká tma, takže já tady skoro vůbec nic nevidím. Je to tak, je tady tmáko v pytli, dámy a pánové, jak se říká, já tady nemám vůbec šanci nic vidět, takže trošku teďka naslepo, tak to je škoda, já jsem tady teďka takhle setnil, že nevidíte úplně,
že nevidíte úplně tuhle tu trať. No, je tady hodně velká tma, musím říct, je tady hodně velká tma. Je to teda hodně naslepo, je to teda hodně naslepo. Takže teď už snad, teď to vypadá, že už by nám mohlo i svítat, nebo se mi to asi zdá. No a tady ta trať je tady zase úplně u vody. Je to úplně takovým už zabí mezi skalami, jak můžete vidět. Je to tady zase úplně načí prostředí. Zase jako na druhou stranu líbí se mi to, že každá z těch tratí je trošku někde jinde, co se týče jakoby toho prostředí, že je zasazena do úplně jináčího prostředí, že jenom jedete mezi horama, pak jedete u moře, nebo je to asi moře pravděpodobně, co je tady, a pak jedete mezi nějakýma historickýma ruinama, pak jedete tady úplně jako mezi nějakou skalou nebo úplně uvnitř nějaký skály, kde jedete pak zase jako úplně někde jinde, takže to se mi jako na tom na druhou stranu líbí. A ta tma je tady jako dost velká, že já snad doufám, že na to video jde jako něco vidět, ale snad jo, snad vidíte dobře. A takže tohle je ta poslední trať, která asi za mě jako taky nemoc neoslovila. Konec konců pro mě je asi nejlepší, abych to shrnul nějak, tak pro mě asi nejlepší ta dvojka, abych řekl nějaký svůj názor. Když to shrnu, tak za mě teda nejlepší je asi trať dvojka. Je teda pravda, že ta motocrossová trať taky není úplně tak špatná. Je to teda trať jako hodně dorychla, to je pravda, a je taky není úplně špatná, takže kdybych to měl píchnout, tak jsme v supercrossu, tak až řeknu nějakou supercrossovou trať, tak je to asi podle mě nejlepší trať číslo dvě, si troufnu říct. To je asi ta trať, která se mi líbí, stají se k trati nejít, už nám tady svítá, jak můžete vidět, takže já tady zajezdím ještě nějaký další kol, abyste tady toho viděli trošku víc, takže já doufám, že snad to bude vidět teďka už. Já jsem tady měl problémy, jako vidět vůbec já, takhle ve hře. Teď jsem tady přepálil malinko, zkusím se vrátit hnedka zpátky, a teď tady zase trošku bokem. Že teďka přece jenom jde vidět trošku víc, takže pojďme se tady projet trošku zase víc na ostro. Takže jak můžete vidět, tak je to uvnitř možná i skály nějaký. Nebo možná nějakýho, je to tak, je to ve skále úplně. Tak teďka tady, takovýhle troják tady, a už budeme zase tady skákat tou a cílovou bránou. Bum, je to tady. Tak teďka jsme se v tom prostoru toho startu. A teďka tady jedeme do té nejtěžší pasáže, která mi nejde, už asi po několikátý projet úplně ideálně, jak jste mohli vidět. Je to furt brzda, plyn, zase brzda. Moc tady tu motorku nevytočíte, konec konců na žádný tady ze supercrossových tratí tu motorku nevytočíte tady v compoundu. To jste už asi konec konců už do teďka mohli vidět sami, že asi největší rychlost jsme vyvinuli na tom motocrossu. Tak teďka zase tady skok. A opět tady to je ty pasáže, kde je tady ta zatáčka, teď už to snad skočím, dobře, je to tak, teď už jsem se trefil, super, teďka je ten trojáček, teďka tady přeskočíme na jednou a zase zpátky. A tady teďka trošku bokem, dobrý, a skok do dálky, menší rolety, které tady jsou, tobogánek, a opět nyní sem a opět zase nyní do startu. A cíle, dámy a pánové, tohle to byl compound ve hře Monster Energy Supercross 4, my jsme si projeli tady všechny tratě, i ten ovál, který teda upřímně nevím, k čemu slouží, možná jak říkám, mi to někdo dáte vědět, a já si teda myslím za sebe, pohanil jsem to teda dost, musím říct, že teďka jako nad tím přemýšlím, jestli jsem tady nebyl moc negativní, ale jak už jsem zmínil, tak má to nějaký pozitiva, má to nějaký negativa. Tohle je compound v Supercrossu 4. Vlastní názor se na to udělejte sami. Budu rád, když mi ho dáte vidět i dolů do komentářů pod tohleto video. No a my se uslyšíme zase u nějaký jiný hry, nebo rovnou pak u kariéry tady ze Supercrossu 4. Dámy a pánové, díky za vaši pozornost, díky za vaši přízeň. Omlouvám se za trošku negativitu, ale jak říkám, řekl jsem to tak, jak jsem to cítil, což si myslím, že je hodně podstatný. No a mějte se krásně a Supercrossu zdar příště. Ahoj!